Mezinárodní festival komiksu se letos koná už po deváté. Od středy 22. října do neděle 2. listopadu mohou příznivci Comics Festu navštívit různé přednášky, vernisáže, křtinových knih nebo workshopy s autory. Cílem Comics Festu je v podstatě předvést, že komiks není chápan jako médium pro děti. Snažíme se ho právě vyvést z těch tradičních jakoby vnímání a hranic komiksu, že komiks je pouze mainstreamový a podobně. Snažíme se neklást hranice a udržet vlastně to naše heslo Comics Unlimited. Tohoto hesla se držela autorka první vernisáže festivalu Rufina Bazlová. Své dílo představila v knihkupectví Kafka. No, je to komiksová kniha na šatech, jmenuje se to Ženokol, skládá se to ze dvou slov, žena a kolo. Příběh se točí nekonečně dokola a je to o tom, jak se rodí ženy. Organizátoři Comics Festu se také dohodli na uspořádání benefice pro Lékaře bez hranic. Ta bude probíhat formou uměleckého souboje. Každý si může vybrat tradiční výtvarnou techniku a budou mít dané téma, daný čas a je na nich, jak se s tím daným tématem vypořádají. Vyvrcholením celého festivalu bude komiksová sobota v Meet Factory. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Nikola Dalíková.